Kuriózní zásah mají za sebou městští strážníci v Plzni. Na hlavním tahu v centru města odchytávali vyděšenou ovci. Už je v bezpečí na farmě s přiléhavým jménem, a to Černá ovce. Na tísňovou linku zavolala žena, že na Klatovské třídě mezi auty a tramvajovým pásem pobíhá vyděšená ovce. Na záběrech z bezpečnostních kamer vidíte, jak jde zvíře přes přechod pro chodce směrem k velké synagoze. Najednou ale mění směr a vybíhá přímo proti autu. Vůbec netuším, kde se tady vzala. Jestli někomu utekla z domova. Tady vůbec jako přejít je problém, natož jako zvíře. Strážníci se snažili zvíře odchytit a ze tří stran ho obklíčili. Zákrok byl nakonec úspěšný a ovci se jim podařilo spacifikovat ještě předtím, než přijela odchytová služba. Díky včasnému a rychlému zásahu strážníků se naštěstí nikomu z účastníků silničního provozu nic nestalo. Teď už je ovce v bezpečí na farmě, kam ji strážníci převezli. Ovečka se tady adaptovala mezi ostatní ovce. Zvíře má evidenční známku, takže by neměl být problém zjistit přes krajskou veterinární správu, komu patří. Jak se ale na rušnou třídu dostalo, můžeme jen hádat. Pravděpodobně kličkovala po Klatovské, aby se vyhnula kebabům a hledala útočiště v synagoze. Pokud se nepodaří vypátrat majitele nebo se sám nepřihlásí, zůstane ovečka na farmě Černá ovce. Pavlína Platová, CNN Prima News.